Takže já vás zdravím, všechny zde na tomto YouTube channelu, kde si dneska rozebereme, co se dělo, proč videa v tomto formátě nevycházely a jaké jsou plány a co můžete očekávat. Před začátkem tohoto videa vás chci požádat, abyste dali tomuto videu like, abych viděl, že vás tyto videa budou bavit i nadále a následně klikněte na odběr a vedle i na tlačítko zvonečku a na veškeré notifikace, abyste o žádné nové video už nepřišli, jelikož se máte opravdu na co těšit. Takže začneme. Tento kanál vznikl v roce 2015 za účelem pobavit vás jako diváky, a to konkrétně na sestřih těch nejlepších scének youtuberů na české a slovenské scéně. Tento YouTube channel měl spočívat v tom, že vás měl pobavit a rozesmát, jelikož to si budeme. Na YouTube platformě vznikají každý den spoustu a spoustu videí od různých tvůrců a ne každý je může sledovat. A ne každý uvidí všechny videa, které vznikají. A proto vznikl tento kanál, kde vám může nabídnout sestřih různých videí od tvůrců a shrnout několik videí do jednoho videa. Tento kanál nikdy neměl zesměšnit nebo zneúctit youtubera. Spíš naopak. Měl pobavit svým obsahem a kreativitou. Co se bohužel stalo, je to, že po 3 letech se změnily okolnosti a já i můj parťák jsme na to neměli čas, jelikož každý jsme měli své povinnosti a museli jsme na nějakou dobu přestat. A po 2 letech nevydávání žádného videa jsem se rozhodl tohle napravit. Rozhodli jsme se teda, že budeme i přes takovou dlouhou pauzu nadále přinášet radost a smích od různých youtuberů a budeme pokračovat v tom, co vás bavilo a na co jste se rádi koukali. Proto se máte teda určitě na co těšit a budu rád, když pod tohle video napíšete komentář, co si o tom myslíte a jakého youtubera nebo youtuberku byste chtěli vidět příště. Každý komentář mi udělá velkou radost a tím aspoň uvidím, že máte opravdu zájem vidět další videa. Budu následně moc rád, když hodíte na tomto YouTube channelu odběr a zvoneček, abyste nepřišli o žádné nové video, které tu bude. Já teda děkuji za slednutí celého videa až do konce a u dalšího videa se mějte hezky a čagos.